Když navštívím Zbůh, tak bych mohl říct Zdař Bůh, anebo také Dobrý den v Centru pobytových a terénních sociálních služeb Zbůh, kde nás vítá paní Radka Prokešová. Dobrý den. Dobrý den, vítám vás u nás. Děkujeme. A co vy tady máte na starosti? Já mám na starosti úsek sociálně právní, úsek profesní přípravy a chráněných bydlení. A my si nejenom tento úsek tady projdeme a budeme se ptát za vás v magazínu Zeptali jsme se za vás. Pojďme se zorientovat, jaké služby sociální tady poskytujete, paní Prokešová. Poskytujeme 4 sociální služby, domov pro osoby se zdravotním postižením, chráněné bydlení, odlehčovací služby a službu sociální rehabilitace v ambulantní, terénní a pobytové formě. Sociální služby poskytujeme zhruba, dá se říct, polovinu z nich jsou pobytové a polovinu jsou terénní sociální služby. V poslední době dochází ke změně cílové skupiny našich uživatelů. Dříve tady v tom zařízení jsme poskytovali sociální služby především dětem, které navštěvovaly školu. Děti postupně ubývá a do našeho zařízení přichází především mladší dospělí, lidi tak ve věku mezi 16. a 50. rokem, pro které musíme poskytovat jiné služby. Jsou to služby, které je mají především připravit na odchod ze zařízení, mají je připravit na samostatný život, samostatné zaměstnání a důležitá pro ně je především rehabilitace. A jen pár kroků přes park a jste v chráněném bydlení. Ano, nacházíme se momentálně ve výcvikovém chráněném bydlení. Tohleto chráněné bydlení provozujeme letos přesně 20 let. 20 let se tady uživatelé učí samostatně hospodařit, samostatně žít, samostatně si obstarávat svoje vlastní věci. Žijí tady buď v jednolůžkových garzoniérách, nebo tady mohou být v párech. Protože se nám tahle služba velice osvědčila, tak jsme chráněné bydlení podstatně rozšířili. Chráněné bydlení jsme rozšířili o chráněné bydlení s provozovnou v Chotěšově a potom v Plzni na Nové Hospodě a v poslední době, protože se naši uživatelé osamostatňují, jsou čím dál tím schopnější a samostatnější, tak provozujeme chráněné bydlení už v samostatných bytech, které máme pronajaté po Plzni. Na chráněné bydlení navazuje dílna profesní přípravy, kam se kouknu všude látka. Jaká je tedy tady učební látka? Učební látka tady je látka šití. Jsou to kurzy profesní přípravy pro švadlenské dílny, kdy se naši uživatelé učí dobře profesně zvládnout práci na šicím stroji a jednoduché práce, které se týkají textilní výroby. Když se tu práci naučí a dobře ji zvládají, pak mohou šít i pro firmy. Máme tady několik klientek, které už šijí pro soukromé firmy a jsou za to placené. Nacházíme se v druhé dílny našich kurzů profesní přípravy. Tady se připravují zahradníci pro svoji budoucí práci, třeba v údržbě veřejné zeleně, kde můžou pracovat v zoologické, na hřbitově, v parcích nebo v různých zahradnických firmách. Milí diváci, a teď bedlivě prosím pěkně poslouchejte, protože i vy si můžete udělat radost tím, že uděláte radost vám a vašim svěřencům, protože vy si tady můžete zadat zakázku, jste-li soukromá firma. Jak to funguje? Tak momentálně se nacházíme v dílnách pracovní rehabilitace. Jsou to dílny, které mají asi 50 pracovních míst, kde naši uživatelé dělají jednoduchou manuální práci, většinou kompletační práce, teďko momentálně oblepují do klimatizací, izolace a různé jiné kompletační práce jsou schopni vytvářet. Každá dílna má svoje samostatné zázemí, jako sociální zařízení, šatny, kancelář pro pracovníky vedoucí té dílny a druhá dílna má samostatný vjezd i pro menší nákladní auto a skladovací prostory, jak venkovní, tak vnitřní. Pokud někdo, dejme tomu, není ze Zbůchu, je z Plzně nebo z jiného místa, jak se sem může dostat? Díky magistrátu města Plzně, který nás velmi podporuje, sem jezdí dvakrát denně bezbariérový autobus, který přiváží a odváží naše uživatele. Proto tyhle ty dílny nejsou určeny jenom pro osoby, které tady bydlí nebo bydlí v chráněném bydlení, ale můžeme tady poskytnout pracovní rehabilitaci i klientům z Plzně. Už tedy přemýšlíte, co si tady necháte vyrobit? Na první pohled je tady vše velice dobře vybavené. A jak jste vybaveni po stránce odbornosti? Máme ergoterapeutku, fyzioterapeutky a ošetřovatelku koní. To tvoří náš rehabilitační tým. Fyzioterapeutky se věnují našim klientům dle předem stanoveného rehabilitačního plánu. Na tvorbě plánu se podílí neurolog, rehabilitační lékař společně s protetikem, s ortopédem a samozřejmě ještě ergoterapeutka a fyzioterapeuti. Pacientům nabízíme celou řadu léčebných procedur. Jedná se o individuální nebo skupinové cvičení. Dále jim nabízíme
fyzikální terapii, zde bych zmínila magnetoterapii, ultrazvuk, laser. A velice oblíbenými procedurami jsou u našich klientů vodoléčebné procedury. Nyní se nacházíme na ergoterapii a co je cílem ergoterapie, vám poví kolegyně Lucie Březáková. Dobrý den. Dobrý den. Cílem ergoterapie je dosáhnout u klientů co nejvyšší soběstačnosti. Tím trénujeme kognitivní funkce, běžné denní činnosti, jako jsou třeba osobní hygiena, oblékání, nakupování, trénujeme komunikační a sociální dovednosti a tak dále, co klienti potřebují. Dokonce i tady společně vytváříte tu pohodu, jejíž jsme svědky. Náš rehabilitační bazén je naší velkou chloubou, zvláště proto, že má pohyblivé dno, které nám umožňuje práci s pacienty mnohem snazší. Pohyblivé dno umožňuje nastavení hladiny vody tak, jak to vyžaduje zdravotní stav pacienta. Haf, se mi chce říct, ale vy mi řeknete víc. Tak představím váš náš kanisterapeutický tým. Tvoří ho hladkosrstý retriever Jill. To je černá fenka, kterou máme od roku 2010 a je to fenka, která má kanisterapeutický výcvik. Druhý v týmu je pejsek Charlie, je to krásný voříšek, kříženec jezevčíka Labradora a pracuje už tady dlouhých 14 let. Kanisterapie je našimi klienty velice žádaná a oblíbená metoda, a hlavně proto, že je to taková hravá procedura, klienti se vždycky na pejsky strašně moc těší a není to vyloženě terapie, ale je to podpůrná terapie, jedná se o součást ucelené rehabilitace. Já vidím, že se to užívají nejenom pejskové, ale i vy. Užíváte si to? Ano, určitě ano. Tohle to je jakoby největší uvolnění. Jo, protože člověk je celý den spastický ve vozejku a když se potom může takhle natáhnout, tak je to fajn. A tady člověk vidí, že doslova jsou vaši svěřenci jako na koni. Ano, hypoterapie, čili léčebná jízda na koni, má v našem zařízení mnohaletou historii. U nás založil hypoterapii pan doktor Zahrádka, který je i spoluzakladatelem hypoterapie v České republice. A teď jsem si udělal čas na volný čas, který tady má na starost Roman Suda. Dobrý den. Dobrý den. Tak nám ho představte, tu aktivitu vaši. Tak úsek volného času je vlastně takové vyplnění té další části dne pro naše uživatele. A my v rámci volnočasových aktivit nabízíme několik možností a naši uživatelé sociálních služeb si vybírají, co se jim zlíbí. Máme k dispozici hudební ateliér, kde se právě nacházíme. To jsou aktivity, které jsou spojené trošku s uměním, kdy tento ateliér vznikl před pár lety, nicméně už dneska má návštěvnost zhruba 70 našich klientů týdně a dokonce nám vznikla místní kapela, která se jmenuje Husband. Pro ty, kteří nejsou umělecky zaměření a spíše jsou silově zaměření, nabízíme sportovní aktivity. Máme tělovýchovnou jednotu Halma, která nabízí sportovní aktivity jak rekreační, tak dokonce i takové, že máme reprezentanty v určitých sportech. Na černém nebi svítí bílý kříž. S každou nocí i dnem jsme o kousek blíž. Před chviličkou jsem dotleskal právě z Dendovi, protože moc hezky zpívá. Děkuji. No, jedna věc je ten talent, který Zdenda má, a druhá věc, že je vidět, že vás to i baví, Zdendo. No, mě to baví strašně, protože my jsme to takhle secvičovali nějaký ty písničky, tak si myslím, že teda, když jsme vystupovali na tom Olomouci, tak jsme vzali to první místo a je to pro nás velká čest. Tak to byla návštěva v Centru pobytových a terénních sociálních služeb z Bůh. Moc se nám u vás líbilo, klobouk dolů nad vaší prací, paní Prokešová. A možná byste něco vzkázala divákům, kde si najdou více informací. Děkujeme a pokud někdo bude chtít více informací, najde na webových stránkách www.centrumzbůh.cz, případně nám může zavolat, případně si domluvit návštěvu. Držíme palce, mějte se hezky a příště, milí diváci. Naschledanou.